Svoboda nemůže a demokracie taky není absolutně svoboda, že si budu dělat to, co budu chtít. Já pořád navazuju na to, že jsem právník a že listina práv a svobod mi říká, že svobodu mám takovou, kterou mi neomezuje zákon. Ale já se obávám toho, že to, co mi teď ten zákon omezuje, toho je stále víc a víc. Já jako advokát třeba dávám kontrolní hlášení DPH a uvádím jména svých klientů. No co to je? To je něco za hranicí, to bych vůbec nikdy neudělala. Nikomu jsem nikdy nezdělila, kdo je mým klientem, a náhle naprosto neznámému úředníkovi já čtvrtletí co čtvrtletí předkládám seznam toho, kdo ke mně přišel a zaplatil mi. No to je přece obrovská nesvoboda.